Někdo by si mohl myslet, že cyklistika je zábavou jen pro bezdětné, ale ono to není vždycky úplně pravda. Já jsem tu firmu založil vlastně na základě toho, že kdysi jsem pro svého půlročního synka scháněl prostředek, se kterým se dál věnovat cyklistice, což třeba u dětské sedačky na jízdní kolo není možné, stran bezpečnosti i stran toho nízkého věku. A pátral jsem tak dlouho, až jsem vypátral vlastně vozíky za kolo, po kterých tehdy v tom roce 2003 nebylo u nás ani vidu, ani slechu. No a takhle to dopadlo. Nakonec jsem prostě se tak zamiloval do toho produktu. Dítě jsem v něm spokojně odvozil, že dneska jsem vlastně, dá se říct, lídrem prodeje ve východní Evropě. Top model naší firmy je model CX od kanadské značky Chariot. Je to jednomístní nebo dvoumístní vozík, který se dá použít na cyklistiku jako kočárek, na běžecké lyžování, na trekking, na spoustu způsobů poslední roky velice často jako inline vozík, protože běžné sportovní kočárky nenabízejí takové pohodlí a hlavně takovou bezpečnost stran nízko uloženého těžiště. Vozík se dá za chvilinku složit, neváží víc než nějakých 10 kg a co je zajímavé, slouží jak malinkým dětem od úplného narození až zhruba do nějakých 5-6 let věku. Follow Me je fantastická možnost, jak cyklistikovat s dětmi, které už vyrostly z dětského vozíku a máme o ně strach, aby nespadly nebo se nepřipletly pod auto, nebo zkrátka potřebují pomoc do kopce ho vyjet, anebo z kopce při brždění. Je to alternativa pro aktivní rodiče, kteří prostě často používají jízdní kolo a hlavně nebere jim to ta dvě na sobě nezávislá kola. To znamená, tatínek se může jít projet sám, holčička taky, a když je potřeba holčičce pomoct, tak se zapřahne tady za ten švýcarský patent. A funguje to výborně. Jaká je ještě výhoda proti klasické tyči, kterou známe ze silnic? My jsme s tyčí měli vždycky veliký prodejní úspěchy, ale problém je v tom, že tam je to jednoborové uchycení a navíc je to k vašemu, čili tažnému kolu připevněno pod sedlem. Takže vy celou cestu bojujete i o záchranu svého těžiště. Zatímco u toho Follow Me je těžiště uloženo v ose zadního kola tažného bicyklu, což je vlastně nejnižší možné umístění těžiště. To znamená, přestože Follow Me je zhruba o kilo těžší než ta tyč, o které jste mluvil, tak máte při tom tažení kola pocit, že vezete o 10 kg míň. Nejsilnější jsou naše produkty právě v bezpečnosti a v pohodlí pro děti i rodiče. Co se týče bezpečnosti, všechny naše produkty mají crash testy, které vylučují jakékoliv poškození dítěte při kolizi. A ten bezpečnostní, ten pohodlnostní prvek spočívá v odpružení, které nemá celosvětové konkurenci.